Hezké středeční dopoledne, je 4. května. Dneska slaví 54. narozeniny Leoš Noha, tak ho tímto zdravíme. Mým dnešním hostem je Lukáš Zelenka, bývalý hráč nejen Sparty Praha, s ním si dneska budeme povídat o fotbale. Ahoj Lukáši. Ahoj, dobrý den. Ty jsi, nebo o to by se říkalo, že jsi vlastně považovaný za jeden z největších talentů spolu s Tomášem Rosickým a odešel si velmi brzo do Belgie. Jaký to bylo odejít takhle brzo v mládí do Belgie hrát fotbal? Tak byla to pro mě obrovská zkušenost, protože jsem šel mladý, ale do života mi to strašně pomohlo. Ty první dny, kdy jsem začínal, kdy jsem přestoupil vlastně, a tak jsem se o všechno musel postarat sám, ale bylo to pro mě dobrý do života, protože jsem se naučil, já nevím, vařit, starat se o sebe sám. Začátku těžký, hodně nocí se mi probrečel, protože to pro mě nebylo jednoduchý, najednou jsem se ocitnul sám v cizím prostředí. To by bylo 17 let? Bylo mi 17, ještě jsem nebyl plnoletý vlastně, dodělával jsem ještě školu, takže smlouvu za mě podepisovali rodiče, máma, a naučil jsem se, tak jsem začal, bydleli jsme tam prostě s hráčema, cizincema. Mojí teda, musím říct, jedinou dobrou jako výhodou bylo, že jsem uměl perfektně anglicky. Mm-hmm. Měl jsem talent na jazyky, takže jsem se během krátké doby naučil jazyk, francouzštinu a vlámštinu, což je strašná výhoda, když člověk jde takhle do zahraničí, ta řeč je prostě strašně důležitá. Dobře jsem zapadl i pak mezi spoluhráče a člověk rozumí. Takže to pro mě byla velká výhoda. Mm-hmm. A jaký tam byl rozdíl mezi třeba mládeží Sparty tenkrát a vlastně týmem? Byla to pro mě obrovská škola. Já jsem vlastně ve Spartě dřív, co jsem hrával, tak Sparta byla číslo jedna ještě se Slaví, ale šel jsem do zahraničí a v ten Anderlecht opravdu byl úplně někde jinde. Byla tam spousta cizinců, reprezentantů v mý věkový kategorii a i celý to zázemí, ať už po kolem stadionu pro tu mládež, ta akademie, co tam oni tenkrát měli, tak to bylo prostě něco, co jsem vůbec neznal, a byl to pro mě jako obrovský skok a poučka do života. No. A byla to velká konkurence, nebo jak jsi se tam vypořádával s tím, protože ty jsi vlastně v Anderlechtu byl, myslím, sezónu, ne? A potom jsi se šoupnul do toho Westerla. Bylo to pro mě složitý, pro mě byla pak s odstupem času, člověk nikdy neví, pro mě byla velká chyba, co jsem si tak nějak zhodnotil pak jakoby v minulosti, že jsem neudělal smlouvu hned do A týmu, že jsem byl jako do B týmu, sice tenkrát, a je to tam doteď, ty jejich Bčka hrajou něco jakoby zvláštní soutěž ligovou, jo? Že prostě jeden den v pátek třeba hraje Ačko a druhý den prostě hraje Bčko, ale má to úroveň jako ligových hráčů, protože v A týmu je třeba 30 lidí a může jich hrát, já nevím, 15-16, takže v ostatních třeba 10, že jsem hrál že to mělo úroveň jakoby ligy, hráli jsme i na hlavních stadionech, což pro mě bylo dobrý, jo, mělo to svoji určitou kvalitu, ale problém byl v tom, že jsem každou sezónu začínal v podstatě přípravu s Ačkem a tím, že jsem měl prostě malou smlouvu a nebyl jsem tak nějak jako mezi tím týmem, tak jako přišel jsem tam jako mladý, tak mě vždycky v podstatě pak zase strčili zpátky do Bčka, takže jak to všude bývá, kdybych i s tím Ačkem mohl trénovat a byl tam plnohodnotný člen, tak si myslím, že bych i nakoukával do těch zápasů, co se týče ligy. No. No nicméně jsi se v roce 99 přesunul do Westerla, kde jsi strávil, myslím, dvě sezóny a vyhrál si s nima jejich belgický pohár. Tohle byla prostě pro mě krásný období, tam Westerlo strašně malý, teďka shodou okolností oni pak spadli do druhé ligy, teď zase znova postoupili, člověk, který tam nikdy nebyl, tak by tomu neuvěřil, opravdu rodinná atmosféra, malý stadionek, malej, no, pro kolik? Je to tam pro nějakých 10 000 diváků, ale nemáte žádný ovál, hned jsou lidi, krásná atmosféra, zápasy jsme hráli po večerech za umělý osvětlení, pro mě to byl strašný zážitek. Ty stadiony většinou, co jsme hráli doma, tak jsme hráli atraktivní útočný fotbal, chodilo hodně lidí, takže mě to tam bavilo, udělal jsem si tam jméno, měli jsme skvělou partu prostě hráčů, byli jsme jak jedna velká rodina a na hřišti nám to šlo. A jak je to vlastně tvoje první trofej v životě klubová, jak vzpomínáš na tu cestu vlastně až k tomu pozdvihnutí poháru? Tak bylo to, vzpomínám to, člověk jako na tohle to nezapomene, prostě vzpomínám na
nejde na to zapomenout. Hráli jsme pak finále na olympijském nebo na tom jejich největším stadioně v Bruselu. Jo, prostě půlka stadionu byla v našich, jo, tam jelo x autobusů, pak jsme slavili, jeli jsme na autobuse na střeše, jo, to město, to, nebo celý to okolí, ona to je jedna taková malá vesnička propojená, všechno vesnice, jakoby s vesnicama kolem, takže proto Westerlo to byl historický zážitek až jakoby celý té jejich historie až doteď, no. Říká Lukáš Zelenka, můj dnešní host. Hezké středeční dopoledne, pořad na place Radiožurnál Sport a můj dnešní host Lukáš Zelenka. Povídali jsme si o tvém angažmá v Belgii, v Anderlechtu a ve Westerlo, o tvé trofeji, a to je právě důvod, proč jsem si tě dneska pozval, protože ty jsi bývalý hráč Sparty, ale i Slovácka. Dneska od 19.00 nás čeká finále MOL Cupu. A řekni mi, komu budeš fandit? Tak já budu fandit Spartě, to je pro mě jednoznačná záležitost, protože jsem ve Spartě vyrůstal a ve Slovácku jsem se jenom tak jakoby mihnul, takže no, tady není asi... No, ale pomohl si záchraně, ne? Po shodou okolností mým gólem se Slovácko zachránilo v lize a za to jsem byl tak nějak, když to přeženu tak nějak jako ze srandy, tak jsem byl za to tak nějak odměněn, takže jsem měl ještě rok smlouvu a byl jsem jakoby vypoklonkován z kádru, takže pak jsem v podstatě 10 měsíců paběrkoval někde po lesích, plnil individuální plán a trošku pak to vygradovalo, že jsem se se Slováckem ještě musel soudit prostě. Aha, no tak vidíš to, no tak dneska asi tvoje fandění je poměrně dost jasný, ale pojďme teda v tom případě k té Spartě. Ty od kluka, který podával balóny, jak jsi říkal, nejúspěšnější období Sparty, tak jsi se vypracoval, že jsi se z Belgie vrátil a do Ačka, a je to asi tvoje nejlepší fotbalové období, ne? Byl to pro mě sen, protože jsem ve Spartě vyrůstal od 5, od 6 let, sbíral jsem tam míče těmhle těm všem legendám, Pepům Chovancům, Míšům Bílkům a tak dále, a byl to pro mě sen zahrát si jednou na tom hlavním hřišti, který jsem pak jsem byl odměněn, ono to člověk si to neuvědomí, ale než se někam takhle dostanete na nějakou takovouhle profi úroveň, tak prostě musíte x let tomu obětovat. Takže pro mě zážitek, já jsem jako jednoznačně Spartián a bylo to pro mě, jakmile Sparta se ozvala mýmu manažerovi, nebo potažmu pak mě, pan Pelta, tak jsem neměl co řešit a byla to pro mě čest. A pak už byla jenom otázka času, protože se musela Sparta domluvit s Anderlechtem na přestupní částce a nakonec jsem byl šťastný za to, že jsem ve Spartě mohl pokračovat. No, máš s ní taky řadu úspěchů, máš dva tituly z let 2002, 2003, 2004, 2005, ale také dva poháry vlastně. Jak vzpomínáš na trofeje tady? Ty jsi se potkal třeba s trenéry Jarabínským, Kotrbou, Strakou, Hřebíkem, co bys nám řekl? Já těch zážitků mám mraky, v podstatě, když to přeženu zase, bylo by to možná na knížku, protože ty trenéři se tam jakoby dost střídali, protože Sparta byla zvyklá dělat titul za titulem, takže když my jsme skončili, já jsem vlastně byl ve Spartě nějakých 4,5 roku a dvakrát jsme skončili druhý a fanoušci nás hnali na padali nám autobus, bylo to složitý a hlavně člověk, jako já, který jsem vyrůstal ve Spartě, tak jsme zvyklí jenom na první místa. Takže na jednu stranu se jim nedivím a proto mě trošku mrzí, že ta Sparta poslední roky, v podstatě nebo de facto 15-16 let, nehraje Ligu mistrů, poslední titul měla před 8 lety, tak mě to prostě teďka ta doba takhle mrzí. Jinak, a čím myslíš, že to je daný? Prostě, když to řeknu na plnou hubu, tak prostě ryba asi smrdí od hlavy. Myslím si, že to je hodně tím vedením, protože ty finance a celkově ty možnosti těch hráčů jsou díky panu Křetinskému prostě neuvěřitelný. Jo. Samozřejmě Slávě se to trošku to Spartě vyrovná, co se týče financí, ale jako myslím si, že pro mě jako Sparta furt je nejúspěšnější klub, krok by měla být před Sláví, a člověk, když to takhle sleduje, tak mi z toho jakoby ty roky, nebo v podstatě těch 15-16 let, protože přihřeju si trošku tu polivčičku, protože poslední Ligu mistrů, kterou Sparta hrála, tak jsem hrával já ještě v roce 2005. Ano, ano. Takže člověk od té doby je trošku z toho smutný a samozřejmě fandí a mrzí mě to, že prostě Sparta je na tom tak, jak je. Na tom. A máš nějaký nápad, nebo co by se tam dalo změnit pro to, aby vlastně Sparta byla úspěšnější, nebo aby se aspoň přiblížila k těm úspěšným? Je to o těch lidech nahoře samozřejmě, který si vybírá, a je to i o těch hráčích dneska.
dřív my jsme byli vychovávaní, takže jsme Sparta a že ty děti prostě, ta mentalita vítězná, já když jsem třeba prohrál, tak jsme prostě třeba, já nevím, 2-3 dny, týden jsem nespal, než byl další zápas. Štvalo mě to na tréninku, jsme se mohli pozabíjet s těma hráčema. Dneska mi to přijde taková jako ta doba lehkovážná, i když sleduju ten fotbal, nevím, tam ty emoce mi tam chybí, jo, prostě nevidím tam to spartianské srdce a u těch hráčů je to takový, že si tam prostě mi to tak přijde, že si chodí jakoby hodně těch hráčů jenom prostě vydělat. Luky, my jsme se bavili o tom, že o Spartě, o vyhrávání, o tom, že vlastně ty pamatuješ jednu z posledních lig mistrů, co se tam hrála. Pamatuješ si zápas Sparta Real Madrid 2-3? Pamatuju si, byl to zážitek, všechny tyhle ty zápasy v Lize mistrů jsou obrovský zážitek, jenom ta znělka, když nastupujete plný stadiony, proti vám nastupují legendy, hvězdy a já teda za sebe můžu říct, že moje nejlepší zápasy jsem opravdu hrál v Lize mistrů, protože hrajete krásný stadiony a ta atmosféra to vás úplně donutí k úplně jiným výkonům a ten Real, to byly taky legendy, na který jsem sledoval v televizi a snil jsem si o tom, že bych si někdy proti ní mohl zahrát. No, tak se ti to splnilo. Splnilo se mi to a vím, že o tom lidi hodně často mluví, protože... Mluví a mluví o tom dvojím způsobem, jo. Mluví o tom buď tak, že to je vlastně legendární zápas, kde vlastně Sparta v nějakém tempu se dokázala vyrovnat Realu Madrid, a nebo z druhé strany o tom mluví tak, že vlastně jako ten Real si jak si jakoby vždycky vlastně jako udělal na tom hřišti, jakoby co chtěl, že vlastně jako dal gol na 1-0, a pak na 1-1 a on hned na 2-1, 2-2 a hned na 2-3, že vlastně kdykoliv jako potřeboval, tak zapnul. Jak to ty vidíš jako zpětně těma očima? Já to vidím úplně stejně takhle. Já jsem si připadal jak v pohádce, protože já jsem si říkal, jak je to možný, že ty hráči opravdu mají takovou kvalitu, že my jsme fakt dali gól a prostě soupeř pak udělal skvělou akci a připadalo mi to úplně tak jako jednoduchý. Jo. Soupeř má, a to je neuvěřitelná kvalita, co ty hráči, co v tom Realu můžu, proti nám tenkrát hráli. V podstatě je to de facto i teď. Jo. Prostě tyhle ty hráči, dneska si kupujete hráče, tyhle ty kluby si kupují hráče třeba za miliardu, za 2 miliardy, což si my tady nedokážeme v našich podmínkách ani představit. A bylo to opravdu jak v pohádce. Já jsem si myslel, jestli to je vůbec možný. A pak jsem taky nad tím přemýšlel, že prostě v podstatě, když soupeř chtěl, tak mi to tak přišlo, že zapnul, udělal si akci a pak si to v pohodě šolichal. A říkal jsi, opravdu si cítil takovou jako větší motivaci, nebo že by ti tyhle, kdyby si vlastně v kariéře hrál jenom jako ligu mistrů, že by ti tyhle zápasy seděly nejlíp? Mně seděly mi. Jsi teda showman vlastně, jako potřebuješ jako já, mít... Mně se hrálo právě úplně dobře proti ním, protože ten soupeř chtěl hrát ten fotbal. Chtěl jakoby hodně jako s fotbal. Dneska v České lize jsme tamhle někde přijeli. Já vím, že hodně to říká teď třeba trenér Trpišovský, tamhle přijedou, pak třeba teď naposled třeba v Liberci, jsem to někde se to dočet, nebo četl jsem to v novinách. Jo, prostě najednou přijedete k soupeřovi ven, máte prostě podivný hřiště, soupeř brání, kope, jo, máte to rozkuskovaný, z 90 minut hrajete čistýho času nějakých 20. Jo, tady v té lize mistrů to byl fakt jako fotbal, že opravdu bez faulů, jo, prostě 5 faulů za poločas, jo, že se hodně ten zápas jako hraje ten čistý čas, že opravdu je to o tom fotbale. Mm-hmm. Máš nějaký, vzpomínáš na nějaký spoluhráče tvýho oblíbeného parťáka, s kterým se ti dobře hrálo v tomhle období? Jako ve Spartě? Mm-hmm. Hodně dobře se mi hrálo s Jirkou Jarošíkem, s kterým jsme hráli prostě třeba ve prostředku zálohy, on takovej běc, já jsem měl hrát jako před ním, ale bylo to tak, že Jirka prostě kolikrát jsem třeba zůstával za něj, že prostě uměl ten, chtěl dávat ty góly, cpal se do zakončení, hodně jako silovej hráč, jo, prostě udržuje... Nesnáší prohrávat, jo, chtěli jsme jako každý trénink a furt jsme hráli bago a furt střílel a prostě to byla levá, pravá, furt mi někde v soubojích a prostě rval to tam za mě a i fotbalově byl fakt na vysoký úrovni. Je tam ještě nějaký jiný zápas, na který rád vzpomínáš z té Ligy mistrů? Vím, že jsi hrál proti Láciu. Hráli jsme Lácio, kdy prostě padnul, tam byl, ne, kdy prostě dali jsme gól v poslední minutě. To byl Máru Kincel. Mára Kincel tam dal ten famozní gól, jak pak prostě všichni celý stadion čekali jsme na zápas vedle, jo, prostě, že jsme čekali, já nevím, jestli tam hrál Bešiktaš s někým, mám takový pocit.
Jo, prostě těch zápasů opravdu v té lize mistrů bylo hodně, nebo já jsem třeba dával gól a hráli jsme jako v kvalifikaci proti Ferencvároši, tam úplně tragicky prohráli jsme tam, novináři nás tady prostě, média prostě strašný, že Ferencvároš v té době, jo, to není žádný jméno, tam jsme prohráli 1-0, já jsem pak, se mi podařilo tady doma dát gól, pak jsme v prodloužení vlastně postupovali dál do té skupiny. No to jako nebylo jednoduchý, dřív jsme museli dva nebo tři týmy jsme museli porazit, než jsme se do té skupiny dostali. Samozřejmě v té době měli jsme koeficient, takže jsme měli jakoby v úzovkách slabší soupeře. Vzpomíná Lukáš Zelenka, můj dnešní host. Hezké středeční dopoledne, stále jsem tu a se mnou Lukáš Zelenka, můj milý host. My jsme se bavili o tom, že některé týmy v dnešní době jsou tak jako hodně odskočený. Ty jsi viděl včera zápas Ligy mistrů mezi Villarealem a Liverpoolem? Viděl jsem, sledoval jsem to samozřejmě. No, tak mně se vlastně první půli líbilo. Práce toho Emeryho, myslím, v tom Villarealu, toho trenéra je jako famózní. Dokázali vyburcovat, ale pak vlastně z něčeho nic takový tým, jako je Liverpool nebo Man City, prostě zapnou a je to někde úplně jako jinde, no. Jako je to pro mě paradox, nebo je to úplně neuvěřitelný, že na takovýhle úrovni jsou dva takovýhle rozlišní poločasy. V podstatě nebo on to byl jako de facto třetí poločas, jo. V prvním zápase jednoznačně lepší Liverpool, válcoval to tam, prostě mohl dát další góly, mohlo to být 4-5-0, nestalo se. A pak jakoby najednou dobře, pršelo tam, bylo to plný stadion a ten Villarreal úplně jiný zápas a de facto to nemuselo být 2-0, mohlo to být 3-0. Já jsem byl překvapený, jak Liverpool najednou prostě úplně vypadne z role a de facto si vůbec nemusel do toho finále postoupit. Pak samozřejmě úplně zase rozdílný v poločase, ano, udělali se nějaký střídání, hrozně tomu pomohl Diaz, útočník Liverpoolu, a ten Liverpool najednou hraje úplně jiný zápas a trošku mě to překvapilo, protože Villarreal, co jsem ho měl možnost sledovat předtím ty zápasy, tak hrál jako ze zajištěný obrany, soupeře skoro nepouštěl do šancí a tady ten Liverpool, jak asi byli vyšťavený, ten první poločas tomu dali všechno, tak druhý poločas ten Liverpool je úplně přejel a myslím si, že pak i ve finále zaslouženě vyhrál a postoupil. Mm-hmm. A jak si myslíš, že dopadne ten druhý dvojzápas, který je dneska? Real Madrid. Sám jsem na to zvědavý, protože ten první zápas, to byla prostě reklama na fotbal. To bylo něco tak nádherného, opravdu. Padaly góly, kdy pro mě, za mě jednoznačně lepší City, jednoznačně držení balonu, měli šance, nedali, nechali si dávat hloupý góly a v podstatě místo toho, aby ten zápas, ten první, jakoby už byl o tom de facto trošku rozhodnutý, tak je to tam jenom o gól. Real hraje doma, podaří se mu dát první gól a zase to může být úplně jako, podle mě ty šance jsou stále vyrovnané. A myslíš, že to, že inkasujou tolik gólů, je daný tím, že jde to vůbec říct jako o takovýmhle týmu, nabitým vlastně jako je Manchester City, že by byl jako v pohárově jako neskušený v tu fázi? Jako jsou to podle mě jako strašně zkušený týmy, ale jakoby tyhle ty velký týmy, který proti sobě nastupují, tak je za mě jako, můj názor je ten, že oni mají lepší útoční hráče než obraný a hrajou, ty trenéři to hrajou stylem tak, že prostě to hrajou všechno do ofenzívy a jsou přesvědčený o tom, že prostě dají ten gól nebo o dva góly jakoby víc než ten soupeř. A je pro mě úplně neuvěřitelný. Já když vidím, jak oni si přihrávají vždycky s tím brankařem a na malém vápně nebo ve svém vápně, oni jdou do kličky a jakoby je to, já když to vidím, tak já jsem úplně, po nás trenéři chtěli pryč tohle tamto a dneska oni mají takovou sebedůvěru a musí mít ty ledový, nebo jakoby ledový, musí zachovat ledový klid, protože každý kontakt s míčem de facto o to můžete přijít a můžete ten gól dostat. Jistě, no. Ale oni mají takovou sebedůvěru a jsou úplně takovou kvalitu mají, že oni si to prostě dovolí a jsou tak vychovaný a ten trenér to po nich chce, že prostě oni to hrajou takhle a je to pro mě zážitek sledovat, opravdu. No je to prostě jako fotbal vlastně úplně na celý ploše, že jo? No. Je to neuvěřitelný, co ty hráči. My jsme se bavili o tom, že tvůj kluk trénuje a že oproti vlastně tobě, když jsi byl v jeho věku, tak vy jste spíš trénovali ty delší běhy a oni teď mají vlastně ty kratší. No je to i ohledně té kondice. Jo. Já mám shodou okolností syna, který mu je 16 let a hraje teda paradoxně za Slávy a když jsem sledoval, jak ten kluk trénuje a co oni jsou schopní všechno jakoby naběhat a
jakou kvalitu. Byl jsem se podíval na ty zápasy a oni dneska celkově tyhle ty kluby je učej hrát od golmanů. Ten golman má v podstatě víc kolikrát přihrávek, jak kolikrát útočník má víc kontaktu s míčem. A já taky trnu a ty trenéři to po nich chtějí a já vždycky z toho vyřízený, vždycky jsem úplně na nervy, když to sleduju už na téhle tý úrovni, jo, která je pro mě jakoby top, co v tomhletom věku se dá jakoby hrát, jo. Hraju nějakou celostátní ligu dorosteneckou a já když se kouknívám na ty zápasy, jak oni si to tam vzadu ve vápně si dělají kličky, já jsem v toho vyřízený, ale prostě učí je to takhle už jakoby i u nás, ty trenéři takhle jako dá, hrát. Říkal jsi, že díky pressingu se dostávají na nějakých 12-13 kilometrů za zápas. Jako chodí právě dneska už mají tyhle ty vesty, jo, od nějaký ty instaty, já nevím co všechno a já jsem byl jakoby z toho strašně překvapený, když mi kluk ukázal ty údaje, který on jakoby je schopen naběhat, tak jsem to porovnával jako ze sebou a opravdu ta doba je jako jinde, co se týče dneska opravdu, co se týče toho nějakého toho atletického připravení a kolik oni to, toho jakoby naběhají, co ty trenéři po nich chtějí, to je jako opravdu oproti minulosti obrovský rozdíl. Pojďme k reprezentaci. Co říkáš, že se naše reprezentace nedostala na mistrovství světa? Prostě tam se to pokazilo, ta kvalifikace si myslím, že nám moc nevyšla, zachránila nás teda nějaký ten pohár, nebo co se to tam hrálo, že jsme z třetího místa šli do těch zápasů, že jsme mohli ještě jako proti těm Švédům, potažmo, když jsme postoupili proti Polákům ještě jakoby hrát, no. Ale je to za mě jakoby trochu neúspěch, protože tu kvalifikační skupinu si myslím, že jsme mohli zahrát jakoby lepší, no. Že jsme se tam dostat mohli. No. Pak samozřejmě těžký, i kdyby jsme postoupili přes ty Švédy, tak bychom hráli dvakrát venku a to už pak je složitý, protože Polsko, Švédsko jsou dobrý týmy. Tak brnkám jenom o reprezentaci, protože ty mimo ty ostatní klubové úspěchy, které jsem tady vyjmenoval, tak ty jsi mistr Evropy z roku 2002. S vlastně reprezentací do 21 let, jak vzpomínáš na tenhle ten úspěch? No zase jsem měl takový štěstí, že jsem prostě mohl tady s tím týmem bejt, jo, pak se z tohoto kádru vlastně pak Petr Čech, Milan Baroš, jo, Tomáš Hipšman, velký jména, pak chodili ty kluci hrát, hráli ve velkých klubech v Evropě a byl to zážitek, v podstatě si myslím, že doteďka je to x let a doteďka nás nikdo nepřekonal, protože tu mistrovství Evropy do 21 let, jak v historii, tak se to nikomu, až doteď se to v podstatě nepodařilo nikomu vyhrát, takže měli jsme samozřejmě trošku štěstí. Protože jsme ve finále porazili na penalty díky famoznímu výkonu Petra Čecha, který nás podržel, protože Francie byla individuálně lepší. Jo, vy jste nějak prohráli ve skupině 2-0 s ní, ale pak jste byl to válec, tam nás rozsekali, no, ale... Ale Itali jste dobře. S Italama tam si pamatuju, to jsem hrál. Pirlo hrál proti mě, byl to ta zase zážitek, já jsem měl shodou okolností štěstí, že jsem semifinále a finále mohl jako víct jako kapitán tým, protože se nám zranil Vašek Drobný, tak jsem já byl jako kapitána, takže jsem měl tu čest víc tenhle ten tým a měli jsme famozního trenéra Karla, tenkrát Míra Beránek a Karel Brickner vlastně se posouval do Ačka, tam jsme s nimi odjeli tu kvalifikaci a on se pak posunul do Ačka, tam už nás vest jako hlavní kouč jenom Míra Beránek s tím, že vlastně na telefonu Karel Brickner a tak dále, takže... No jak vzpomínáš na tyhle dva chlapy, nebo spíš teda... Skvěle. Nejdřív teda pojďme teda Karla Bricknera. No, tam to bylo o tom hodně standardní situace, taktika proti soupeři, hodně zabezpečená obrana, pak jednoduše rychlej přechod do útočné fáze, jo, měli jsme prostě šablonku od beka, už bek nedával, my jsme se s tím nešolichali jako ve prostředku zálohy na 5-6 doteků, jo, že jsme, my jsme rychlej přechod, 1-2 doteky během, já nevím, krátký chvíle jsme byli u soupeře a měli jsme obrovskou kvalitu vlastně a řešit tyhle ty situace ve finálové fázi a tam si myslím, tu kvalifikaci jsme zvládli, porazili jsme nějak Chorvatsko, pak jsme hráli baráž a měli jsme obrovskou kvalitu a hodně jsme těžili ze standardních situací, kde já si pamatuju, když prostě trenér Brickner mi řekl, takhle se postavil a řekl prostě tady to budeš kopat, tady do toho prostoru se takhle stoupil velkým vápně a říká sem to chci trefit z toho rohu, nebo se mi kopali do brány a on mi říká sem a prostě a ty hráči tam běželi v 5 lidech a já jsem to tam musel trefit. A tak jsme dávali x gólů a opravdu tam jsme chodili, takhle já si to pamatuju doteď. A já jsem to musel, já byl nervózní z tréninku, jsem se bál, jakoby prostě, abych to
prostě na tohle byl pedant, a, ale šlapalo nám to prostě. Tam jsme byli, si myslím, jako velmi dobrý, a ten fotbal, který jsme předváděli, si myslím, že byl pro diváka, dávali jsme hodně gólů. Ty jsi tady vzpomněl tu Itálii, byl to zážitek, vedli jsme 2-0, pak 2-2, pak jsme dali góla v prodloužení a byli jsme jasně lepší než ty Italové, který jako tam měli Pirla, měli tam hvězdy, který kopali italskou ligu, a my jsme ten zápas dokázali zvládnout, a myslím si, kdo ten zápas viděl, tak by řekl, že zaslouženě jsme postoupili do toho finále. Vzpomíná s nadšením Lukáš Zelenka, můj dnešní host. Hezké středeční dopoledne, stále pořád na place a se mnou Lukáš Zelenka. Luky, naši ligu asi sleduješ, jde nám do finále, co vůbec říkáš na tenhle ten, řekněme, no, novější model s tou nádstavbou, s tou prostřední skupinou, se skupinou o záchranu? Tak převzali jsme to, já jsem tohleto zvyklý, protože jsem, jak jsme tady zmínili v minulosti, já jsem zvyklý, tenhle ten systém hraju jakoby v Belgii, no jo, ale nemají trošku podobný, nemají tu prostřední skupinu, která jakoby, někde jsem si přečet trenéra Caplára, a trošku bych s ním i souhlasil, ať je to, jak je to, co trenér Caplár třeba říká, že je kriticky a tak dále, tak ta prostřední skupina mi prostě přijde jako takový, jako že to je o ničem, jo, to zase si myslím taky. Taky souhlasím trošičku, jako by vlastně mi přijde nelogický, že sedmý lepší šestýho, jo? Že vlastně jako v některé situaci prostě jako přece, víš, z logiky věci nechceš být přece jako sedmý, chceš být šestý, nebo chtěl bys být jako lepší, ne? Přece. Samozřejmě, no. A hlavně, jakoby pak, a když se posunu jakoby do té skupiny o ten titul, tak tam mi přijde trošku jako nelogický zase to rozdosování. Protože si myslím, že Sparta, ať je to, jak je to, když se vrátím zase ke Spartě, aha, tak měla úplně fantastický rozdosování, protože kdyby zvládla Olomouc, tak mohla mít o tři body víc, jo, nezvládla. A měla de facto dva zápasy doma se slabšíma soupeřema, aha, místo Slávy, která hrála dobře, hrála s posledním šestým, ale hrála venku, aha, a pak měla doma Plzeň. Měla podle mě paradoxně jakoby těžší rozlosování než Sparta. Sparta, kdyby to zvládla, tak je tam dneska třeba už třeba obod, a úplně ta psychologie a jakoby to vnímání těch hráčů bylo úplně třeba jinde, než je to teď. Jo. Tím, že Sparta ty zápasy nezvládla, tak se v podstatě vyřadila z toho boje o titul. No co říkáš na to, že vlastně Sparta Slávy, ale smát se může ten třetí, který jako Plzeň vlastně na začátku sezóny vypadla velmi rychle z poháru. Člověk by řekl jako, že vlastně tak nějak jako už tak jako klesá vlastně ta to, a podívej se na ně, co bys o nich řekl. No, jsou to neskuteční, hlavně je to neskutečný tým, a hlavně jako by mají oproti Spartě a Slávy, i když teda velebíme i pan trenér Trpišovský ve Slávy, tak to samý Vrba ve Spartě, ale Míša Bílek s Horvim jsou jako neskuteční, co se týče taktiky. Jo. Oni jsou celou sezónu kritizovaní za to, že hrajou beton, že prostě brání, že se na to kolikrát nedá koukat. Ano, měli štěstí, rozhodovali zápasy, penalty, já nevím, v posledních minutách, ale oni to hrajou chytře, málo gólů dostávají a hrajou to takticky, mají vynikající standardní situace, jo, z kterých dávají góly. Hrajou to jednoduše. Oni vědí, hrajou třeba na jednoho útočníka. Když potřebují dát gól, tak tam strčí Chorýho, nebo v obráceně někdy prostě začne Chorý a pak tam strčí Bogla. A hrajou to jednoduše, udělají si standardku, vytvořej si tlak. Jo, mají si myslím velmi dobrou furt, když jim nikdo nevypadne, tak mají velmi dobrou zálohu. A opravdu ty útočníky, když tam strčí tyhle ty dvě věže a začnou to trochu nakopávat, tak to je opravdu jakoby zbraň obrovská. A hrajou to, na co mají hráči. A mně se tohle to líbí, protože takhle já jsem byl vychovávaný ve Spartě, že prostě ten trenér by měl skládat z těch hráčů, co on má. Jo. Jestli mám někoho na levou stranu, tak ho prostě necpu na pravou. Dávám ho prostě třeba jenom na levou a snažím se tu skládanku poskládat z těch 11 hráčů a vytvořit pak, každý hráč má jiný přednosti, takže mně se líbí a oni tu skládačku mají takhle jakoby, že jsou schopní to poskládat úplně famozně. A já jsem teda, oni furt tvrdili, měli svých problémů, píše se furt pan Šádek, jak se chce prodávat klub, bla bla bla, a jak se na ně nedá koukat. Ale oni opravdu dneska jsou tam oni, když ty zápasy zvládnou, tak jsou schopní
schopný ten titul udělat a já tomu jakoby i teďka začínám hodně věřit, zvládli zápas na Slávy a furt mají 2 body náskok. Takže to je tvůj tip, že ta Plzeň to zvládne? No, myslím si, že je schopná to zvládnout, protože teď, když zvládnou doma Spartu, tak si myslím, že normálně jsou schopný ten titul udělat. A je to jakoby, můj názor je takovej, že to je díky těmhletěm trenérům, který oni mají, že prostě oni tu skládačku, i když prostě byli vždycky v třetí v řadě, oni nemají ty finance, nemají třeba takovou kvalitu, jakoby si myslím hráčskou, jako má Sparta Slavia, ale ty trenéři to tak dobře poskládají a hrajou to chytře prostě. Tak ještě jako vlastně jako tím, že vypadli z té pohárové Evropy docela brzo, tak asi jim i docela dost sil zbývá. Mají i víc sil, samozřejmě. Upřímně řečeno na té Slavii asi vidět, že trošičku dochází dech, ne? Já jsem jako Slavia samozřejmě, jo, ale Slavia má úplně, ta má 30 hráčů. Já jsem si myslel, že ta Slavia, jakmile si uzdraví hráči, kteří se už jako uzdravili, oni mají takovou nabitou lavičku a tohle, ale je to hodně o psychice. Jo, prostě už nehrajou, už mi to nepřijde taková ta Slavia, která to prostě zválcovala, že prostě si za poločas vytvoří, já nevím, 5-6 šancí, vede o poločase 2-3-0, trenér to tam prostřídá a tak dále. Jo, takže už to není takový a prostě už ta psychika hraje nějakou roli, jo, a teď prostě tlačí se tam na ně opravdu ta Plzeň tím, že prostě ta Slavia nevede tu soutěž prostě jako to bylo v těch předešlých letech o, já nevím, o x bodů, tak prostě mi přijde ta psychika hraje nějakou roli a prostě je to trošku na té Slavě, jakoby si myslím i trošku jakoby znát, no. No a když teda se ještě zpětně vrátíme, vlastně proč jsem si tě dneska pozval, ano, k tomu finálovému zápasu, tak ten typuješ jak? Jak si myslíš, že to dneska večer dopadne? Podle mě, ať je to, jak je to, favoritem pro mě je Slovácko, protože to Slovácko hraje doma na vlastním stadionu, což je pro něj strašná výhoda. No to je právě. No. A ta Sparta venkovní zápasy je poloviční. Sparta dokáže doma udělat tlak, doma je silná, jo, spolíhá prostě na Adama Hloška, na tu sílu útočnou, prostě, kterou ona Sparta jakoby v těch domácích prostředích má, ale venku. A nezapomeňme, ta psychika, jako ty hráči to mají furt v těch hlavách, podle mě, kde na to se nedá zapomenout. To Slovácko je porazilo doma 4-0. Je to tak, no. 4-0, já jsem ten zápas viděl a Slovácko má doma, si myslím, má strašnou výhodu a cítí si myslím tu obrovskou šanci, kterou teďka mají tím, že to hrajou jakoby ještě doma. Přečet jsem si někde v novinách, že Sparta najednou jeví zájem, osadilka tyhle ty hry, takovýhle tyhle ty hry, jak rozhodit soupeře. Jsou to hry, podle mě, protože najednou přečet jsem si vyjádření pana Svědíka a samozřejmě něco si přečtu. Nesleduju to tak úplně zase do detailu, že bych hltal prostě, jo, všechny zprávy, ale ta informace dostane se k tomu hráči. Jo, a prostě je potřeba rozhodit pro ně dneska ten Sadílek s Havlíkem ve prostředku zálohy, jo, prostě to jsou pro ně třeba stěžejní hráči ono to jako není jednoduchý, pak ten hráč nad tím přemýšlí. A jako jsou to takový zákulisní už trošičku hry, jo, a jako i tohle to má jakoby vliv prostě na ten výkon těch určitých hráčů. Takže tvůj tip je, že to Sparta nezvládne? Já bych si hrozně přál, protože Sparta, jestli dneska ten zápas nezvládne a s velkou pravděpodobností na 99% ani neudělá titul, z kterého jakoby se trošku jakoby a sama vyautovala, a tak ty fanoušci, a my jsme ve Slovácku prohráli jsme tam tenkrát 2-0. Fanoušci si tam na nás počkali, tam napadli nám tam autobus a já nechci nad tím ani zapřemýšlet, že by to Sparta ten zápas nezvládla, protože jestli ho nezvládne, tak ty fanoušci, ty se tam spartianský, ty se z toho zblázní, protože to je jednoznačný neúspěch celkový sezóny a i z těch sezón předtím. Já samozřejmě Spartě fandím, ale favorita vidím Slovácko a nevím, podle mě ten zápas prostě bude vyrovnaný. Čím se baví Lukáš Zelenka ve fotbalovém důchodu? Co děláš? Děláš ještě nějaký jiný sporty? Chytlo mě kolo. Jo. Je to takový člověk, jakoby, já jsem chodil často běhat, ale prostě já třeba naběhám, já nevím, 7-8 kilometrů. A na tom kole ujedu třeba 40-50 kilometrů. A vidím tu přírodu, když je krásný počasí, ty stezky, samozřejmě jsem amatér,
rád se na tom kole projedu, musím sportovat, jasně, protože co si budem povídat, někdy si na to pivko rád zajdu a jakoby byla by ze mě, jeden čas ze mě byla obrovská koule. Takže něco jsem schodil a je potřeba, už člověk má ty roky, takže prostě já potřebuju ten sport, takže jasně, jezdím na kole, chodím běhat, i hraju fotbal, trénuju malý děti za Prahou. Shodou okolností tým se taky jmenuje Sparta. Akorát Sparta Mratín. Je to malej klub na Praze Východ. Pomáhám tam s mládeží, se vším možným. Někdy si tam, oni mě samozřejmě tlačí do toho, abych pomáhal i Ačku, že se tam, ale teď jsem byl zraněný, měl jsem po operaci kolene, tak se dávám nějakým stylem dohromady, no. Snažím se držet kolem toho sportu, trénuju děti, no, a mám hodně svých i dětí, takže i kolem nich se snažím běhat, no. A děláš to prostě pro radost. A nějaký jiný sport jako neděláš? Ty nechodíš s tou partičkou na hokej nebo tak? Ne, hokej mimo mě, já mám strach trochu. Moc jsem se na hokej nikdy nevěnoval, tu výbavu. Vždycky člověk, já jsem z toho byl vždycky vyřízený, protože ty hokejisti mají obrovský tašky, do mě někdo strčí, já jsem takový trošku měkota. Takže já jakoby hodně sem jezdím, kamarád mě dostal k tomu kolu. Chodím někdy, když to tak si chodím na rád, si zahraju třeba tenis. Jo, nikdy jsem třeba, je to parada. A škoda, že člověk, jak je starší, jak má ty zkušenosti, že jsem takhle dřív, jak jsem chodil běhat, že jsem dřív, když jsem hrál profi fotbal, tak mě nikdy nenapadlo jít se ještě sám zaběhat, abych fyzicky zlepšil. No. Tam jsem měl vždycky problém. No a teď to provozuješ jako radost. A teď prostě s radostí proběhnu se, pustím si sluchátka, trošku se zrelaxuju, zapotím se, pak si dám pivko, dám si studenou sprchu a cítím se líp, no. Lukáši, já jsem strašně rád, že jsi dneska přišel k nám do studia, do pořadu na place. Přeju ti všechno dobrý do budoucna. Užívej, dělej fotbal a sport pro radost a měj se hezky. Děkuji ti moc za rozhovor. Já taky moc děkuju a děkuju, že jsem tady mohl s tebou být.